Děvčata, jo? Přišli poslouchat mé povídání, ale přišli jste si odnést nějaký hudební zážitek, tak já už zavolám pěveckému sboru Ars Voce pana dirigenta Kamila Trávníčka a korepetitorku paní Šárku Richterovou, aby pokračovali dál v programu.
Vloďky a kto láka, postaví z vás nehuláka.
do myčku. Kde je to? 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 Musí si natočit ty naše umělce. Samé hvězdy. Představí se nám česťový kvintet se skladbami od Beatles Yesterday a od George Gershwina z Vieny. Doufejme, že to ví a že už přijdou.